Čus bus, vítejte u dnešního videa. Nejdřív chci pozdravit v Báru, protože ona mě napsala, že by chtěla jak speciálně něco s hlasem, takže tady máte to video. A ukážu vám své učebnice, už mám už mě došly, co budu mít v září na 6. třídu. Tak jdeme na to nejdřív. Mám takový opakovací sešit pro děti, kteří ukončili 5. třídu. A tam je opakování od všech předmětů, jsou tam i různé hlavolamy, tady na konci třeba. A takové zajímavosti a je to vlastně zároveň i trochu učebnice, protože si tam můžete opakovat ty pravidla, které jsou tam vzadu. Další předmět jsem zvolila angličtinu. To mám od vydavatelství Taktik, to je asi moje nejoblíbenější vydavatelství na učebnice, protože oni to mají jako tak hezky zpracovaný a jenom občas nesouhlasí dost učebnice a pracovní sešit, ale jakože to jenom občas, jakože jinak je to dost dobrý vydavatelství. A máme tady 2 díly na každý pololetí. Jeden díl anglickou gramatiku, kde je takový sešit a prostě není to vlastně učebnice, jenom tady občas vždycky na začátku nějakého tématu je to vysvětlený, jinak se tam jenom vyplňuje. Potom tady je takový workbook upgradeový a taky od Taktiku a tam jsou i jakože k tomu nějaké QR kódy, kde je jako video ve stylu vlogování a je to celé anglicky, takže taková pracovní učebnice bych řekla, že se tady vyplňuje, ale zároveň je to ta učebnice, takže takový oboje. Plus mám ještě od vydavatelství Bambuk takový anglický křížovky, už něco jsem začala dokonce dělat a to mě jakože hodně baví. Je to jakože dost zábavný a tak. A vždycky na začátku je seznam slov, který se bude procvičovat v té kapitole a potom, když prostě nevím, tak se tam jdu na začátek kapitoly a tam je to všecko vypsané. Další předmět je taková technika, no pracovní činnosti. To mám pracovní sešit, učebnici tam neměli, také od Taktiku. A tam si dá, to je na konstrukci různých věcí. Takže tady si vyrobím zásobník na bonbóny a tak. Takové věci. Je tady i něco jakože teoretického a zároveň něco praktického. Potom přírodopis, to mám učebnici, takovou taky od Taktiku. Je to strašně příjemný materiál z učebnice jako, a dobrý obrázky tam jsou, je to celkem jakože hezky vysvětlený. Takže jako ještě jsem si tam nic nečetla, ale jakože za mě fajn. Plus k tomu mám ještě pracovní sešit, kde si to můžu procvičit. Co jsem tam prostě se probírala. Takže tady nějaký buňky a tak. Další předmět je fyzika. Takže tam mám také učebnici samozřejmě od Taktiku. Tak jakože mega dobře vysvětlený. Zase jsem z toho ještě nic nečetla. Ono to došlo asi včera. Jakože zbytek učebnic. Takže jsem ještě ani moc neměla čas. Ale jakože toto je vážně zajímavý takový. Prostě mají to hezky jakože doplněný těma obrázkama a jakože do těch kapitol to mají rozřazený vždycky jakože nějaký téma. Takže jakože super. Hezká modrá. Mimochodem. Plus tu mám teda pracovní sešit, kde prostě si to zase procvičím, co jsem se tam naučila. Další předmět je matika. To teďka jakože já byla zvyklá, že k matematice budou učebnice
vždycky jakože jedna na první pololetí, jedna na druhý a s každou doplňuje jeden pracovní sešit. Ale teďka jakože je novinka v učebnicích, že prostě je takhle jedna učebnice a to je prostě aritmetika celý. Moc hezká jako. A druhá učebnice, to je ku podivu jakože tlustší a to máme jakože celý na geometrii. A celý to doplňuje jeden velký pracovní sešit, jakože spoustu stránek. Jo, takže jako podle mě to bude dobrý, že nebude prostě, že mám tu jednu učebnici na oboje pololetí, takže jakože podle mě fajn. Potom informatika, to mám takovou pracovní učebnici, prostě i píšou. To je taky od taktiku, i když to není jakože hravá informatika, ale informatika v pohodě, protože hravou jakože nemají. Ale to je nějaká novinka prostě. A je tady jakože prostě práce s počítačem a tak. A nikdy to asi nemám jako úplně vyplněný celý, ale takový ty prostě věci, které jsou nutné, tak mám prostě tady vyplněný. Teďka máme literaturu. To je taky od taktiku a ona je taková miniaturní učebnice, která je prostě takový malinkatý sešítek. A tam je to všecko taky rozřazené prostě do těch témat a tak. A potom je k tomu zase klasicky velký. Tady srovnání. Prostě pracovní sešit do literatury. Je jakože docela tlustý, tak nevím jakože kde to vezmu, ty informace z té učebnice. Ale prostě jakože já ráda čtu, takže toto bude prostě úplně dobrý. To mě jakože si myslím, že bude hodně bavit. Jakože něco jsem si zkoušela vyplnit teďka a jakože bavilo mě to. Potom čeština, učebnice, do češtiny prostě taky od taktiku, seznam použité literatury a je toho jakože celkem teďka už dost. A je k tomu i příloha jakože pro žáky s poruchou učení. Jakože to teďka jsem z toho vyndala, protože poruchu já nemám. Ale prostě je to k tomu, takže. A potom samozřejmě i pracovní sešit. Ten už je trochu tenčí. Jsem měla jakože loni sešit taky, ale ten byl jakože asi tak 3x tlustší jak toto, takže jsem ráda, že toto je jakože trochu tenčí a jako vypadá to hezky. Potom mám sloh, to mám pracovní sešit, učebnici tam prostě nemají, ale ono to ani není potřeba, jsou tam celkem jakože věci, třeba psaní pohledu nebo tak, dopisů, nějaká pozvánka, zpráva oznámení a takové věci. Zase od taktiku a mně se to jakože moc líbí. V prvním pololetí, na prvním stupni je jakože hravá slohová výchova, teďka je jakože hravý sloh a má to i trošičku jiný design, ale tak jakože koukala jsem se a vypadá to jakože dobře. Potom máme občanku, tam jakože nemají učebnici, ale podle mě jakože ona je to taková směs češtiny, dějepisu a zeměpisu, takže jakože jsou tam osobnosti, píše se tam a jsou tam nějaký knihy a prostě dějepisný a zeměpisný prostě teďka třeba o státu a tak, takže jakože za mě je to fajn. Už se jakože těším na toto. Není to taky moc tlustý a zase od taktiku, nevím, jestli jsem to už říkala, jak teďka říkám taktik spoustukrát, takže nevím, ale prostě od taktiku a je to jakože fajn. Teďka tady máme dějepis, tady učebnice, ta je dost jakože tlustá, ale já jakože dějepis je můj nejoblíbenější předmět, takže já se na to mega těším. A mega velký obsah to má, jo, a jakože já to miluju, takže jakože na dějepis se těším, to budu dělat jakože furt. Plus zase pracovní sešit, zase od taktiku to je na procvičení. Potom zeměpis, to mám taková učebnice zeměpisu,
to je vlastně celý o vesmíru, plus je k tomu takováhle mapka, prostě přírodní sféry Země a nějaký prostě o vesmíru něco. Jo, a zase učebnice taktik, hezká, je to vlastně takový mega hezký, jakože zpracovaný, takže jakože taky se celkem těším. A samozřejmě pracovní sešit nesmí chybět. Takže prostě zase na procvičení. Tak jo, to jsou všechny moje učebnice na 6. třídu. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, tak můžete nechat like nebo odběr a můžete se těšit na další video, co by mělo být unboxing. A zatím vám neřeknu, co budu otevírat, takže budete mít překvapení. A asi taky udělám takhle jakože s hlasem, takže se máte na co těšit. Takže ahoj!